můžeš začít, pojď, můžeš začít. Můžeš začít, ty to natáčíš. Pojď, máš tam ty věci nahoře. No, pojď. 10 minut se odpočítává. Čtvery rukavice, sáček, svačina. Řekl jsem, že tam nechám sáček, že to potom budeš sundávat. Máš tam klíče, svačinu, sáček, palicu a čtvery rukavice. No, napídí nejdřív. Šikulka. A když ten rohlík, pro ten rohlík musíš vylézt, vzít ten sáček, dát ten rohlík do sáčku a pak s ním slez dolů. Ne, po piči toto. No jasné, že už mám minutu. Dobrý, pojď Hekroš, ještě 9 minut máš. Jak jsme tě včera učili, jak se lozí na strom. Musíš to aplikovat dneska znova. No, aby si vzal ty klíčky a rohlík, ty klíčky nesundáš. Skované. O to je ten úkol. Podívej se nad hlavu a doleva. No to, no tam ještě dál. Jo, že vidím. Dám je nalevo, pořádně nalevo. Úplně nalevo. To je moc nalevo. Mezi tím nalevo a nalevo. Nemůže, vole. Musíš zrovnávat věci ze stromu. Pojď, dobré. Dobré. Jo, pak je vememe. Možná Já jsem dal 2 na sebe ty rukavice. Jo. To jsou kurva šikovný, vole. To jsou kurva šikovný v tom případě. Dobré. Šikulka. No, to je dobrý, já počkám dole. Klíčky jsou blízko rohlíku, jo, jenom abys věděl. Máš ještě 7 minut. Slyšel sklíčky? Musíš vylézt po tom stromě, ty pičo. Vylez na ten strom, kurva! Ty pičo, to je svach! Z rukavice, můžeš klidně z rukavice, to nikdo neupírá. When the sun rises, I wake up and chase my dreams. I won't regret when the sun sets, 'cause I live my life like I'm a beast. Máš jenom 6 minut. A klíčky jsou blízko. Šobáň. Tady máš pomocnou ruku. Ale piču, nepojď, musím si podat sám. Čum na to, on spadne, vole. On se vyjebe. Kam jdeš, vole? Sedni si nahoru, kurva, to tam máš to místo na moje. Tam jsem si udělal místo na sezení, jak tam máš ruku teďka. Ne, kokot. Všecko máš tam a tady máš ještě rukavicu někde. Tuto. Uvidím, že se...
už ty hrábě. Chápeš, že on s těma chlebama jebl do klíčku a ty klíčky ještě nevidí. No, pojď nahoru, no, ukaž se. No jak asi, vole, přehoď se. To je footwork, vole, ten s náma půjde na basket spát, vole. Vidíš ty broker? Jo, ukopni tu věte, ukopni ty pičo, nemáš na čem stát, jo, to zní dobře, vole. No přehoď se, buď se pojď hod, nebo se přehoď. No ne, tělo jsem myslel, ne, no nebo takhle, budeš autista. Jestli to teďka zvedneš, tak jsi profík. A máš velkou šancu to dostat. Jestli ne, jestli se vyjebeš dolů, tak si kokle, a říkal jsem to. Tebe to je nedrž, to je suchá. Šel přes vrchu, vole. Pič, on se rozjebe, vole. On se opíral suchu větev, tomu křupne, vyjebe se celý dolů. To křupne ty pičo. No to nevím. Hento se nedrž hlavně toho nalevo, ty kokot. A nebudu mi na svědomí, že se rozjebal, že jsi kokot. 6 minut? Teda pičo, co to je? 4 minuty. No hned kusek od sebe máš klíčky. Drž piču. Však jsem je skoval, jak nejlíp jsem mohl. No a ještě pití musí sunat jako, protože to bude největší prdel. Já jsem tam zaklinil to. O, pojď, to máš to, jo! Jasné, položím ho na batoh. Dobré, klasika. Měl si tam ty klíče. Ty klíče bude největší problém, vole. No to nevím. On tam došáhl, kurva! No to nevím právě. On to zatím rozjebe. Rukavice a klíče. A palica. Máš tam balicu na pomoc. Proto jsem nechtěl, ať mu podáváš. Vedle seba, ty kokot! Ti to jebe do hlavy celou dobu. Pojď 3 minuty, vole. Musíš je najít. Neraď mu, vole, neraď mu. Musíš je najít. Ještě 3 minuty. Jinak jsi prohrál, vole, soutěž. Ale neříkej, na jakou stranu si blízko. Co ti jebe? Ne, levitu ve vzduchu. Já jsem je poslal do vzduchoprostoru a teďka tam prostě letou nahoře v koruně stromu. Co tam podívá? Jebne. Všem bolí ruka, piče z toho. Dobrý, pokračujem. On je retardovaný, chlapci, fakt. Ale rukavice. Já šel. Šobaň, radši tu rukavicu. Ale na rukavici si vem. Když ti spadnou ty klíčky, nedal. A rukavice, aha, je tady rukavice. To je suché. Držíš se suché věte, ty pičo, celou dobu. To ti urve pod ruku. No to kurva bude, asi jak tvoje početí. O, ty pičo, on ju má. No ty klíčky, které našel. Máš ještě 2 minuty. Šobaň, ale to už bych tomu dal ruku. Máš 2 minuty na sundání klíčku. Ale tak to nesundáš, musíš ruku toto vzít. Nebudeš tak, když vyhobuješ. Jo, on to fakt všechno, ne? To je po piči, jo, ještě ty klíčky. Teda myslím, že jenom ty klíčky už. Pití má. Všecko už má, myslím, jenom ty klíče. Ne, pič, on se vyjebe, čum jak se vyjebe. On se prostě furt drží té suché věte, to jsem podle mě pod rukou, celý se vyjebe, či na tom drží celou oporu. No ty už se držíš dobře, protože jsi kok. Jebne. Co ti jebe? Natáhne se, nedošáhne. Přesně 1. Ano, ne, konečně. Dobré. No. Ty pič, on to má, vole! Cesta dolů. Máš přesně 45 sekund. Máš 45 sekund. Mám najít. Rohlík.
má to. Poďte, detičky, prejdeme na druhú stranu. Pozor, Lucka, pozor! Nič sa ti nestalo? Čo si slepý, ty kokot? Tomáško, ako to rozprávaš, nehambiš sa. Poďte, ideme na druhú stranu, prejdeme.